Díky sociálním sítím se honíme za materiálníma věcma, protože si myslíme, že ty nás udělají šťastnými. Ale když dojdeš na konec, tak zjistíš, že i tak nejsi šťastný a že potřebuješ víc a víc. Tím pádem se soustředíme pouze na tu krátkodobou šťastnost, ale na tu dlouhodobou už nemyslíme. Proto jsem si pro tebe připravil 5 principů, kde ti ukážu, jak žít šťastný a naplněný život. Věřím, že to dáš, protože pokud jsem to já ve svých 14 letech zvládl, tak to zvládneš i ty. Jdeme na dnešní video, let's go. Jako první začneme principem, který bude dost kontroverzní. Ale než si napíšeš komentář, tak nejdřív prosím shlédni tento princip do konce. A to je být sobecký. Hnedka zdůrazním, že nemyslím to být sobecký, aby si nikomu nepomohl, že budeš myslet pouze jenom na sebe. Ale myslím to tak, že například když ti Pepa zavolá, jestli půjdeš na pivo, tak ty řekneš ne. Tím pádem si vybíráš to, co ty chceš dělat a to, co naopak nechceš dělat. A jak to souvisí žít naplněný a šťastný život? Souvisí to s tím, že ty říkáš ano věcem, který ani nechceš dělat. Tím pádem nejsi šťastný ve svém životě. Měl jsem jednoho týpka, který mi v uvozovkách schláněl klienty a já jsem potom ty videa editnul, poslal jsem mu to a on to poslal té klientce, takže si můžeme představit, že to byl takovej prostředník. A ten člověk neuměl vysvětlit to zadání, co po mně přesně chce. Tím pádem jsme to museli několikrát opravovat. Ano, neříkám, že já jsem taky neudělal nějaký chyby, ale on mě dováděl do stresu. Tím pádem jsem přišel domů, šel jsem hned editovat nějaký video, ale v finále video, který mi trvalo 2 hodiny, tak jsem ho editoval 6 hodin. Kvůli tomu, že neuměl říct pořádné zadání. Takže jsem udělal to, pamatuju si ten moment, když jsem udělal toho rozhodnutí a řekl jsem, ne, jdu pryč a už pro tebe žádný videa dělat nebudu, pošli mi tuto částku a jsme vyřízeni. A také jsem to vyřešil já, protože ten člověk mi akorát přinášel stres, neměl jsem kvůli čemu čas na sebe. Takže proto to souvisí se šťastnějším a naplněným životem. Takže ještě jednou, nemyslím to tak, aby si začal být sobecký na svý lidi, aby si jim říkal, ne, nepůjčím ti to, ale říkat ano věcem, který ti něco přinesou, anebo který tě nedostanou do stresu. Ale pokud tě něco fakt dlouho přináší do stresu, tak tomu člověku dej košem, protože tím pádem se budeš trápit a nikdy nebudeš žít ten šťastný život. Druhý princip, který mám tady připravený, tak si nastavit jasný hranice. Souvisí to hodně s tím být sobeckým a tady si můžeš všimnout, že to už do sebe zapadá jako v jedno velký pucle. Tím pádem tohle video není random a ty principy taky nejsou random. Ale jsou to principy na základě zkušeností. A mým záměrem je ti předat to, co jsem se já naučil. A zároveň mým závazkem je ti předat to, co já sám aplikuji. Tím pádem nastavit si jasné hranice, čemu budeš říkat ano a čemu budeš říkat ne. Mám tady další příklad na sebe. Když jsem přestal hrát hry, tak mi napsal můj kamarád, že jestli nepůjdu zahrát GTAčko. A jelikož jsem nechtěl hrát GTAčko a nehrál jsem hry nebo nehraju hry, tak jsem mu řekl, sorry, není to priorita. A lidi se bojí říct to ne, protože se bojí, co se stane potom, já se bojím. Já mu ale nechci říct nám, mu chci vyhovět, ale pamatuj si, nic se nestane. Maximálně s tebou ten člověk bude malinko nesouhlasit. Je to tvoje rozhodnutí a tobě může být celá jedno, co si o tobě ostatní myslí. Tečka. Takže se neboj říct ne a řekni to prostě na férovku. Ne, není to priorita. Jako za další třetí princip je za mě hodně důležitý. A souvisí to se sociálními sítěmi. Spousta lidí se díky sociálním sítím porovnává. A díky tomu tak ztratí motivaci něco začít dělat. A začínají se hlavně porovnávat.
Ale nejhorší na tom je, že lidi, kteří jsou na kapitole 1, se porovnávají s lidma, kteří jsou na kapitole 2000. Tím pádem viděj, on má tohle, já to v životě nikdy nedosáhnu, nebo to bych chtěl taky. Pořád se díky sociálním sítím porovnáváme, to bych chtěl taky, jemu to určitě koupili rodiče, on si na to určitě nevěděl sám, on vyhrál v loterii. A tím pádem se porovnáváme s lidma, kteří jsou na kapitole 1000 a my jsme na kapitole 1. Ale jediným, s kým se můžeš porovnávat, není s nikým, který je bohatší než ty, který má víc číselek na účtě, nebo má lepší auto v garáži než ty. Ale s kým se můžeš porovnávat, si ty sám. To je jedinej, s kým se můžeš porovnávat. Ještě jednou zopakuju, porovnávaj se jenom k samu sobě. Ne s lidma na sociálních sítích, protože ty už jsou dávno na své cestě mnohem dál. Jako čtvrtý princip, tak je za mě jeden z nejdůležitějších k tomu být šťastný ve svém životě. A to je vděčnost. Vděčnost je totiž násobič. Dáme si příklad, pokud dáš někomu dárek a ten člověk bude šťastný, budeš mu chtít dát něco dalšího? No samozřejmě ano, protože tě těší, jak je šťastný. Ale pokud dáš člověk například Petrovi, který není šťastný za ten dárek, a on tak, díky kámo, tak upřímně budeš motivovaný mu něco dát příště? No rozhodně ne. A proto je vděčnost násobič. Že vesmír radši bude dávat tomu, kdo je vděčný za to, co už člověk má a za to, co získal. A zároveň ne to, že když budeme více vděční, tak budeme šťastní. Ale má to i další benefity. Například, že nebudeme ve dne tak tolik negativní. Protože upřímně, být šťastný a negativní je nerovnice. Tím pádem negativita bude fuč. Nebude existovat v tom životě. Já sám jsem začal aplikovat vděčnost v rámci mých 90 denní výzvy. Teď jsme na dní 30, už 30 dní. Každý den, 3krát denně dělám vděčnost. A jak si teda vyjadřovat vděčnost? Za mě nejlepší je si to vyjádřit například u snídaně, pokud snídáš. Já například nesnídám, takže já si to vyjádřím například po meditaci. Za to jsem vděčný, dám si krátkou pauzičku. A taky při obědě a potom večeře. Ale samozřejmě nemusíš to vyjadřovat vděčnost u večeře nebo u oběda. Ale můžeš ji během dne. Stačí si dát krátkou pauzičku a říct si, za co jsem vděčný. Mám tady pro tebe 5. a poslední princip, kde to všechno propojíme dohromady, aby si to i hned mohl aplikovat do svého života. A to je denní reflexe. Neboj se, zabere ti to maximálně 15 minut denně a dělej si to ideálně večer. Hned vysvětlím, co to znamená. Vem si deník, pokud máš, a pokud nemáš deník, tak prosím i tak začni. Nedělej to tak, nemám deník, tak nezačnu, nebudu dělat tohle cvičení každý den. A na ten papír si napiš, co se ti povedlo během dne. Jaký jsou tvoje úspěchy. A nelimituj se, napiš tam i ty malý úspěchy. A samozřejmě i ty velké. A napiš tam i ty malý, protože i ty malý jsou velký pokrok. Jako za druhý, co jsi se naučil. Takže nějaká sebereflexe, co jsi se za ten den naučil. A za třetí, co zítra uděláš líp. Já mám tady pro tebe takovou bonusovou část, kterou si tam můžeš dát a zároveň tím potrénuješ vděčnost. A to je, za co jsi vděčný. Stačí 3 věci a dát tam, za co jsi vděčný. Děkuji ti, že jsi dokoukal tohleto video, kde jsem ti ukázal 5 principů k šťastnému životu. A tady můžeš krásně vidět, že to není jenom o těch materiálních věcech, ale je to i o tomhle. Je to o tom vnitřním nastavení. Ano, materiální věci ti sice přinesou krátkodobě nějakou šťastnost, ale jenom krátkodobě. Ale pokud jsi lídr a myslíš dlouhodobě, tak aplikuj tyto principy. Pozor, stačí aplikovat pouze jeden princip. A až ho aplikuješ,
tak se vrhni na další. Ale nebuď jako ten klokan, ale buď radši jako ta želva. Takže ještě jednou, děkuji ti, že jsi dokoukal tohle video a my se uvidíme u dalšího videa. A na závěr si pamatuj, jedna věc dneska stačí, let's go!